Vyrovnávat naši trať vyrazil Tomáš Goldenstein, SDH Bubrovníky, kategorie veteránů. Loni byl u nás čtvrtý s časem 2.53.95. Pojď už kulej to už, nečekej! To se nerozpadne, ona je mokrá. Pojď! Pojď, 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 krásně jdeš! 3 metry! Pojď, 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 dobrý čas. Parádní čas, pojď. Paráda, pojď. Dobrý, čtyři a na druhou stranu, pojď. Dětskou trať, máme tam spoustu odměn pro děti, takže... Pojď. Výsledný čas Tomáše Goldensteina z Bubrovníku.